Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Myslím si, že většina z vás ví o tom, že jsem byl několikrát už cvičit s Honzou Krasickým ve fitku. Prostě mě chce trošku dát do formy. No, je to trošku lepší, dejme tomu. No a dneska se role obrátily a já se pokusím z něj udělat pořádného hráče. No a samozřejmě ty, co nás sledují už delší dobu, tak těm musí být jasný, že to nebude úplně normální video. Kde je nejlepší? O, růžový skin? O, tamhle týpek na tom balkoně. Já jsem ten nejlepší. Já to zvládnu, naučím mu všechno. No ale než se na to vrhneme, tak tu mám ještě v rámci spolupráce s Heurékou pro vás takový krátký upozornění. Jelikož tu je leden, tak tu máme spoustu povánočních slev a já bych vás chtěl jenom upozornit na to, že ne všechny jsou reální, jo? Protože spoustu obchodníků dělá třeba to, že navýší tu cenu produktu na to, kolik stál, dejme tomu, 3 roky zpátky. A dá mu teď tu normální cenu a řekne, že to je mega sleva. No a vy si tohle to jednoduše můžete zkontrolovat sami při vyhledávání produktů na Heuréce. Když si scrollnete úplně dolů, tak vidíte graf cen, jaká byla průměrná a jaká byla nejnižší cena. A pokud nakupujete v kamenném obchodě, tak můžete jednoduše díky jejich apce po načtení čarovýho kódu zjistit, jestli ta cena je fejková anebo ne. A pokud vás tohle téma zajímá víc, tak já vás tady odkážu na video od Heuréky, máte ho v infokartě i v popisku a hoďte jim tam i odběr, ať vám nic podobného neuteče. Samozřejmě hoďte ten odběr i mně. Jdeme na video! No to otravuje v takovou pozdní hodinu. Čau Peťo, no, tak jsem tady. Jak dobrý den, čau ne. Já nejsem Petr, já jsem jeho strýc. Cože, teď vypadáte úplně stejně až teda na ten knížek. No, my máme stejnou mámu. A kde je Petr? Petr odjel do Anglie, co potřebujete? No já jsem chtěl naučit hrát hry, protože Pavlis mě furt nutí. Prostě makat. Ty jsi ten jeho kamarád, ten silnej. Jo, já musím furt dřít zvedat váhy, mě bolí ruce už, já chci prostě sedět doma hrát hry, jenomže mě nakládá i boti. Já to hraju na easy mod a prostě furt mi dávají ty boti. Tak to jsi přišel správnou chvíli. Jo, pojď dovnitř. Vy mě to naučíte? Já tě naučím nakládat ty boty. Kam jsi zul? Tady si to dej. Tak čím dneska začneme? Podívej, já jsem bývalý profesionální hráč. Už jsem to musel nechat, protože si všichni mysleli, že cheatuju, že jo. Ale podívej, tady mám trofeje z CSka, z CS1.6, z CS Sourceu, tamhle mám trofeje z paraolympiády herní. Takže to jsou vaše poháry? No Petr říkal, že to jsou jeho. Petr se všechno naučil ode mě. On by byl jinak stejně neschopný jak ty. Ale... Zabijej tě boti. Jo, zabije. A mají tam napsáno harmless bots? Ne, ale je tam easy mod. To je no, easy mod prostě a nevím, prostě jsem pomalej, nevím, prostě neumím to. Co to je tady to za tašku z jiného světa? To je stroj času. Pardon. Debil, boti. V čem chceš být dobrý? Tyjo, chtěl bych umět PUBG. A co jsi hrál? Hrál jsi nějaký multiplayerový tituly? Jasně, jako nějaký MMORPGčka, jako WoWko, nebo takhle jsem hrál kdysi. Přeji tě zastavím, nebo tě pošlu do hajzlu. Proč? Střílečky, co jsi hrál za střílečky? Jo, střílečky. Jasně, no tak Counter-Strike hraju s těma botama, protože v jiný střelice nejdu dát ty boti, takže hraju Counter-Strike, ale chtěl bych hrát to PUBG právě. Musíme ti udělat trénink od začátku. Dobře, tak začneme. Takže potřebujeme, aby ses vyčistil úplně od těch negativních vlivů WoWka a jiných podobných hod. Takže ti dáme hráčskou sprchu. Jdeme. Nemáme čas, čas jsou peníze a já mám už stolici docela špatně. Pojďte. Ty, co tady budem dělat? Jíš cukru? Jíš hodně cukru? Ne, nejím cukr. To jsem si přesně myslel. Sleď se. Dělej. Dobře. Pořád jsi dobrý. Pořád na to máš. Každý se ti bojí ty killstreaky, jedeš jako jedna báseň, týdku. Kdo je tady nejlepší? Já jsem tady nejlepší. Já to zvládnu, naučím mu všechno. Pane Bruno, už jsem slečený. Říkal jsem, abys mě nazýval mým nickem. Takže seržant Pussy Hunter 91.
Dobře, omlouvám se, už se to nestane. Tak si lez do vany. Myslím, s tím Bérem bys mohl být podobný Nick, chlapče. Pussy Hunter? No jasný. Ne, já chci mít anonymní, já nechci, aby o tom nikdo moc věděl. Tak nad tím přemýšlej. Jseš nerd, čteš komiksy, sleduješ seriály a takhle? To ne. No tak, každý správný hráč musí být jako nerd, anebo myslet jako ten s***nej p***nic. A co pro to musím udělat? Nejdřív tě trošku ocukrujem. Na. Chutná? Komu by nechutnalo, že jo? Tak, a teď ti dáme očistu. Očistím tě od těch staček fitnessáckých. Jsi na to připravený? Halleluja! Tu komu mi zaplatíš, že ti to jasný? Ano, pane Bruno. Tady někdo zapomněl šrát Snickersku. Tak, a já na to péro taky trošku. Se těž nám rychlejší ruku teď. Co dělá ten cukr? Jo. Tak se můžu oblíct. Teď si pod to hlavu na 2 minuty a pak můžeš vylíst. Dobře, jdu na to. Jo, a pak tam nalej zpátky tu kolu, já to ještě chci pít. Počkej, vám bych zapomněl. Jsem fresh, cítím se docela dobře. Cítíš ty cukry, jak tebou tečou? Přišlo mi to trošku divný z počátku, ale teď se cítím docela v pohodě. To není nic divného. Dobře, teď tu máme další test. Potřeba by si vybral něco, co by podle tebe měl jíst správný hráč. No tak já bych si asi vybral tohle z toho. A možná tady ten proteinový suk. Říkal jsem jako správný hráč a ty si vezmeš proteinový m***ky. Správný hráči žerou s***ky. Musíš si vzít tyhle hovna a budeš se postupně jíst po tři našem tréninku. Dobře bylo. Teď si dáme trénink motoriky. Máš doma nějaký takovýhle poklady? Nemám doma žádnou. Musíš se obklopovat u počítače. Co máš za počítač, stolák, viď? Mám takovej notebook, jenom pracovní. Ty máš herní notebook jako. To no a dobře, to je jedno. Musíš si udělat svý místečko, kde budeš se cítit jako hráč pravej. Figurky, komiksy, papírové kapesníčky na uvolnění stresu, takovýhle věci. Tak já hraju zatím v kuchyni, protože žiju se ženou a mám dítě. Cože? Ne, tak já nemám teďkom na dětský pokoj kam dát, nemůžu mít ještě hernu k tomu, jakože víš, mám být sám spíš. Jo. Dobře, já zavolám ženě, ať kde jsou kufry a vyřeším to s ní. Já ti dám chvíli. Vyřešil jsi to s ženou? Jo, žena říkala, že si vezme kufry a dítě a že mě tam teda nechají v klidu hrát. Jsem na tebe hrdý. Mám dobrou ženu, já vím. Už nemáš ženu. Teď se vrhneme na motorický test. A budeš se muset pohybovat ve 3D prostoru. Zatím to zkusíme takhle ve 3Dčku, to je jednodušší, jelikož máš problém furt s botama. Hrál jsi někdy VRko? Jenom koukám na takový filmy, jakoby s VRkem. Ty jsou napřed platný, ne? Já si to platím. Pán má penízky. OK, já ti tam spustím simulaci. A uvidíme, jak se na tom s vnímáním 3D prostředí, jo? Teď
Budeš hrát proti živým lidem. Vůbec nevím, jak se to ovládá. Tímhle střílíš, to je jediný, co potřebuješ vědět. Dobře. A když někoho zabiješ, dostaneš čokešku. Chci, abys našel 3 lidi a zabil je. Kde mám zásobníky, kurva? A musíš někoho zabít, když máš brokovnici. Ano! Ty jsi ho zabil! To je ono! Vždyť je to easy, vole. To já myslím, že si kousneš kousek, ne že to sežene celý. Brokovnici si to zvládnu. To zvládne každý z brokovnici. Vidíš? Nepřítel, zabo! Dokážeš zabít všechny, když si budeš věřit. Správný hráč ví, kdy se na svůj kořist počkat. I kdyby musel být v jednom koutě 5 minut. Zatím hraj, já to tady zanalyzuju. Neumí chytnout zbraň do ruky, furt drží nabíjecí... Nabíjení, proč držíš nabíjení? Proč vydáváš zásobník? Chyť tu zbraň, kurva! Já bych rád? Jo. Tak, ano, dámy a pánové. Po 20 minutách chytl zbraň a někdo ho podřeznul jako prase. To je ono. Tímhle tím musíš něco zabít, já ti věřím. Musíš držet tu zbraň obouma rukama. Jo, já se snažím, ale když on ji nechce chytnout. Ty, já jsem úplně debil na tohle. Říkal jsem, že se dožiju chvíle, kdy někdo bude hrát jako Harmless Bot. To dáme. Pokračuj, vedeš si. Máš kulomet, teď to zvládneš. Já ti věřím, plně ti důvěřuju. Pokud teď někoho zabiješ, tak debil. Ano! Bože, to je tak dobrý pocit. Kde je ta čokoláda? Otevři hubu. Pamatuj, že pokud kempí protihráči, jsou to lamy, ale pokud kempíš ty, tak je to dobrá taktika. Takže se někam zakempí. Máš 3x tolik nábojů, co on. No tak, zvládneš. Ano! Druhý kill! Víc čokolády pro tebe! Dej si. To nevadí. Střílej, máš 20 nábojů v tom. Ano! Jo, bože, on to fakt dokáže. 2 kily jsem měl. To je nereálný, kámo. Není to horší jak předchozí hra, ale nelepší se to. Takže teď budeš muset trénovat, dokud se nedostaneme na 10 aspoň. Bude to trošku trvat, ale my to zvládnem. Tak jo, šéfe, jdu na to, dám ty hry a dám 10 kilů, jasný? Jasný? Jasný. Teď se posl***, ty zbdi. Jedem! Yo, let's do this. Got picture, homie, rolling. Let me offer my condolence. You don't know just how I'm doing. And the silence gold, I'm broke, cause they know him. But talking fluent. Got him under the influence. The truest, talking to him. Recline your ego, bumping to my music. I'm eschewing. I just doing good today. Gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex bitches. And I got that past, though. I'm gonna ask permission if I can kick it. Checking the repertoire. I got that rep on par with the best who did it. I just get it how I'm living. Shout out to the ones that with them. Think that I wanted a ransom. Where the ends go, I'm dog when I'm in the building. And it kind of ironic. Who would've thought that I'd be the hottest? Never came close to being no bitch, but you know Snow was a fucking product. Tell me who won it. Not what you wanted, bound to be iconic. Baby, you got it. Let me get that love and that's 100, taking the proof on it. But I'm in the spot and I catch the feeling, raising the roof on it. You know that we gonna pop it. The fact.
3-0. Did it for the West Coast, did it better than most. Did it with a little soul, couldn't do it alone. So I did it for the squad, now we doing the toast. You know I did it for Detroit, why they see me hustle harder. Got the driver, muscle, cars, and work ethic of my father. Y'all respect him cause you gotta, love to hate him, but you oughta. Know you gotta give him props for the way he kept on riding. Now it's fire, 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 I'ma burn it down. These haters all can get the noose, they plan on hanging around. I'm letting loose, when they see me, they ain't making a sound. I'm living proof, they turning on you, we ain't been holding it down. But still I put on for my city, man, I put on for my city. Dobre, kde jsi to dokázal? To jsem vůbec nečekal. Já taky ne. Úplně ty levely jsi přeskočil jak hovno. Já nevím, to je asi tou vanou, prostě já jsem to střílel jak prostě... 25 kilů jsi zdal. A já chtěl 10, prostě úplně si fakt přečil mi očekávání. Gratuluju. Přeskočíme teď pár bodů, které nejsou tak důležitý už díky tomu. Až je trošku. To je přesně ten přístup, co jsem chtěl vidět. Teď si otevřem pár beden v CSku, protože tím si musí projít každý hráč, každý lepší hráč prostě, a ukáže se, jak reaguješ na situace, který vůbec nemůžeš nějak ovládat. A co to je ty bedny? A jestli tě vlastně nenasere, když přijdeš o peníze úplně zbytečně. Jo, ale já tam žádné skiny nemám. No, protože jsi noob. OK, teď chci, abys otevřel všech těch 13 beden, zaplatíš mi to potom, protože to v rámci tvého výcviku skiny si nechal, když padne dobrý. Uvidíme, jak to budeš brát, když ti budou padat samý modrý. Bez klikni nevím, na to ale... a dej odemknout bednu. A rozjedem to. Fialový skin? Retroot? Za kolik se prodává? $3.79, takže si vlastně teď vydělal na tom klíči. Gratuluji. Další fialovej. Neviděli jsme nic, protože to stojí 43 centů. Cože, tak to je se. Musíš se naučit být klidný v každé situaci. Já jsem tak klidný. Modrý skin. Za 13 centů. Cože. Ale tohle jako patří k tomu CSku, jo? Tohle jsem to je měl... nedílnou součástí Counter Strike. A další fialová. A tady tam půjde legendárka, podívej. Mě by padl nůž, tak je to znamení toho, že budeš fakt dobrým hráčem. Odporný revolver. Negev. To ani nemusíme koukat na cenu. Zase ten stejný skin. Mě už to nebaví, ty vole, to jsou samý s***ky. Ještě jednu klidu, si otevřu. V klidu. Ještě... Musíš být klidnej. Ještě jednu si otevřu. Přicházíš o peníze, ale buď v klidu. Já dojdu pro peněženku, koupíme ještě nějaký. Nesmíš tomu propadnout, to já je test to... toho. To, co tu máme, otevřeme a tím to hasne. Ne, nic. Až přijde výplata, můžeš si dát dalších 10. Do té doby ne. Já jsem tomu nepropadl vůbec. Koupíme nějaký jiný bedny, tady jsou na hodno. O, růžový skin. O. 3,65. Tak to je hodno, stejně. To je sra. Ty bych ani nechtěl střílet. To je dobře, to je pro lamy jenom. Poslední bedna. A jdu pro peněženku. No takový s***ky na... Já si koupím peněženku. Ne, nemusíš tomu odolat. To je past. To je past? Nesmíš tohle to vůbec to. Až budeš dobrý hráč, tak budeš dostávat spolupráce a skiny zadarmo. Ale musíš se k tomu vypracovat. A vy jste tomu někdy propad? Ne. Keca. Jo? Mám dojít pro peněženku ještě. Máš dost peněz? No něco tam. Máš tam kartu? Žena mi nechala nějaký peníze. Kolik? Jaký bedny tam budou. Tak to dnes. Kolik toho víš o PUBG? Vím jenom, že se tam skáče z letadla a střílí. A účel hry? Zůstat poslední. Že si pamatuj tyhle ty místa, co teď ukazuju. Tam ty chceš skákat, aby ses co nejrychlejš naučil toho boje. Prostě zkouška ohněm. Mm-hmm. Pokud budeš kempit se, schovávat se, tak ti to ničemu nepomůže, protože nebudeš fajtit. Potřebuješ dostat ty zbraně pod ruce a tady se ukázalo, že čím díl to hraješ, tím se výrazně zlepšíš. A jestli najdeš vektor a dokážeš se ho potunit, tak to bude skvělý. Co to je vektor? Do f***y, proč to děláš? Tak, já mám zapomněl. Na tohleto musíš si vzít pořádný hráčský triko, tohle ti přidá sebevěru. Jo, to je super, ty, vy jste se trefili do mojí velikosti. Jo? Tadyhle líbí. Oh, sedneme. No vidíš. Další věc. Nakupuj trika jenom v součástí kolektorek nebo v herních obchodech. Klávesnici budeš mít ve stole, protože správný hráč by neměl koukat na tlačítka na klávesnici. Cože?
Já právě moc nekoukám na obrazovku, já koukám vždycky na klávesnici jenom právě. Pane bože. Chci, aby ses dostal do top 50. Chtěl bych, abys letěl na počinky a ukázal, co je v tobě, chlapče. Ale co to je, vole, dojezd tu Bountynu. Cukry jsou důležité. Tam nejsou počinky. A kde jsou počinky? Kam si to skočil do p***le, to není počinky. Já jsem neskočil nikam asi. Rychle do baráku a nabrat zbraně. Red Dot si vem, energiťák potřebuješ. Tak. Ty jsi vzal čepici ze země zrovna. Vrať se tam. Ty jsi zahodil helmu a zase zpátky svoji čepici. Ale to a, super. Kulomet. Hele, 50 hráčů už jenom naživu, takže jsi dostal do té 50. A budeš se muset dostat do kruhu. Počítej s tím, že nepřátelé slyší tvé kroky také. Ono něco běželo, mi přišlo, ne? Tam jde ty papíry. Zlal mě kek svině. Na to jsem moc starý. Já jsem se strašil. Samozřejmě klikni na report. Suspicion. Cheating. A všechno zaklikej. Jo. Jakmile tě někdo zabije, tak je to automaticky cheater. Report. Ano, správně. Chci, aby si vyskočil tady, do tohohle místa. Jo. Přečteš to nahlas? Pochinky. Počkat, ty nevidíš? No tak asi je tam přesto ta černá díra. A víš, co se stane, když zascrolluješ na myši? A pochinky, krásný. Teď, hop, a leď rovně. Dopředu leď. Víc nahoru. Tak, správně. Teď ještě ne. Ještě ne. Teď zmáčí shift. Ty si zmáš kevko. Teď mazej do baráku. Tady je spousta lidí, co po tobě půjde, jakmile najde zbraň, protože vědí, že hledáš zbraň. Jakmile dopadneš do hot zóny a najdeš pistol, vyběhni toho hajzla, co je vedle tebe a nedosypej. Kdo má dřív zbraň, vyhrál. Zavírej za sebou dveře. Aby nikdo nevěděl, že v tom baráku už jsi byl. Jsi nezavřel dveře. No, sorry. Tamhle je týpek na tom balkoně. Kope to, musíš zaměřovat. Pojď. Zalez, tak, teď přebíj. Pojď, pojď. Ano, ano, je to Bůh, ho někoho zabil. Bože, já jsem nepočítal s tím, že něco zabiješ někdy! No a ber dobroty. Painkillery, first aid, to zní dobře. Energiťák, kompenzátor samozřejmě potřebujeme na ARko. Kompenzátor, nevidím. Kompenzátor. Vypadá to jako kompenzátor. Jsou tam dva. Jo. Tak jde tady něco z těch aut? Ne, musíš pěšky teda. Máš pořádný sluchátka na hraní, doufám, protože zvuk je 50% úspěchu. Já mám ty k telefonu, víš, ty, co jsem dostal k iPhoneu. Takže jestli tady 20 minut běžím přes celou mapu a zabije mě zóna, tak to je fakt kokotina a už to nebudu nikdy hrát. Nemůžeš zahodit všech, co jsem tě naučil. No ale tak budu si radši otvírat bedny v CSku než tohle. To je taky pohodě. Zemřel jsi jako 16. Já jsem přišel, abys mě naučil hrát s hráčem a doma mě zabijí boti a tady mě zabil akorát zóna a zabil jsem hovno! Já jdu do p***le! Tyhle úchyly jsem starý. Počkej, nechoď nikam. Takhle se mnou nikdo mluvit nebude, ale cítím v tobě potenciál, fakt to zahrál dobře, dneska to byl mega posun, když jsi hrál jenom proti botům. Můžem tady něčeho dosáhnout. Takže mě naučíš ještě Fortnite? Že? Fortnite. Vypadni do p***i, ty vole, co si to se vodím za lidi? A boty, prosím. Boty, vole, na ty ti s***u. Já jsem přišel na kurz PUBG. Teď odešel na straně Jan. Vem si ty boty a táhni ty p***e taky, vole. Co ty tady, vole, do p***a? Vypadni odsaď taky, peníze. Vole. Ty jsi přišel taky na kurz PUBG? Tady je tma.